Kdo by to řekl, že ta Lowendová řada odlišená i názvem od Spyderka, od mateřské firmy, dostane jednou titaniové střenky? Jako první dostala střenky samozřejmě Karakara, což je taková vlajková loď právě firmy Berg. Je to jeden z prvních modelů, který se objevil na trhu. A proto taky jako jeden z prvních dostal titanové střenky. Dá se předpokládat, že se tak stane i u menší verze, u mídou lárku. Karakara je takovou vzdálenou sestřenicí Endury. Paradoxem je, že byla vždycky malinko líp konstrukčně řešená než samotná Endura. Že tady nebyl nikdy problém s backlockem, tak jako u Endury. Ocel čepele zůstává stejná, je to nějaký ten moderní chrom molybden na úrovni AUS 8. Je to velice skladnej a velký EDC. Díky tomu titániu se dá předpokládat, že to bude dlouho a pěkně držet. Mluvím o vůlích.